Dneska si společně rozbalíme Lubu 3, koukneme se na zoubek nové sekačce od Mamoušnu. Minule jsme dělali video vlastně nějaký, kde už jsme porovnávali Lubu 2 X s novou 3. Teď bych to chtěl teda udělat tak, abyste to viděli od začátku úplně prostě vybalení z krabice, kompletace té sekačky, ať máte prostě jak doma, ať víte jak postupovat. Potom vlastně můžete navázat na to video, který jsme dělali předtím. Tam jsou nějaké detailnější informace právě při porovnání těch dvou modelů. Máme sekačky s kladem. Donesl jsem si tady tyhle 3. Jednu krabici si rozbalíme společně a podíváme se na to. Když si objednáte sekačku u nás na e-shopu, přijde vám takhle hezky v krabici originál zabalená, vždycky s nějakým malým dárkem. Snažíme se, ať tam máte nějakou pozornost od nás, ať si na nás vzpomenete potom při instalaci. Po celou dobu instalace i při nějaké montáži nebo tady těchto věcech jsme vám samozřejmě k ruce, k dispozici. Kdykoliv můžete zavolat, napsat e-mail na info a v nejbližší době vám odpovíme, poradíme. Nebudeme to protahovat, ať ty videa nemáme všechny tak extra dlouhý, takže já už si to tady říznu. Originál páska. A koukneme se, co máme vevnitř. Tady máme potom nějaké QR kódy přímo na stránky, na Facebook, na jejich YouTube, jsou tam nějaké videa, je to všechno ale v cizím jazyce, takže doporučuji kouknout potom teda spíš k nám na kanál. Určitě mám v plánu natočit hnedka, jak u nás tady sleze sníh, video podrobný ohledně instalace, ať všichni vidíte, jakým stylem tu sekačku nainstalovat, ať děláte co nejméně chyb a ta instalace je co nejlepší. Jak říkám, jak budou podmínky trošku venku, tak určitě začneme natáčet přímo z terénu. Takže nárazník, ten je úplně stejný jako u Luba 2. Nárazníček si tam musíme namontovat, tady máme k němu šroubky. Takže montážní materiál k nárazníku a samotný nárazníček. Tady je dioda, která nám signalizuje, že sekačka zaplá. Nově boční lišty jsou dodávány takhle samostatně k namontování. Je to vlastně z toho důvodu, že když se poškodí, tak sekačka nemusí do servisu, ale tu boční lištu si můžete objednat a vyměnit v pohodlně doma. Můžeme si to dát bokem a dostáváme se k samotné sekačce. Tak, olala, nová Luba 3. S lidarem, kamerou a net RTK. Dole máme kit vlastně pro montáž. Hřebíky, vruty na upevnění nabíjecí stanice do země. Trafo k nabíjecí stanici. Tady máme hřebíky na upevnění kabelu od nabíjecí stanice na zatlučení do země. Klíč, nebo respektive pojistka, bez které Luba nefunguje zezadu vlastně. Máme tady 2, kdyby jsme jeden ztratil, můžeme tomu říkat i dětská pojistka, cokoliv, prostě jakmile to vytáhneme, tak sekačku nikdo nespustí. Šroubovák, na jedné straně křížák, na druhé Torx pro instalaci nárazníku a potom přehožení vlastně nožů a těch věcí. U sekačky je 12 kusová sada o 12 kusech nožů, originál. Teďka v akci vlastně u sekaček je ještě jedna sada 24 kusů, takže vlastně jednou tak velká, máte potom tím pádem 36 nožů teďka v ceně. A tady ještě teček pro údržbu sekačky na vyčištění. Nabíjecí stanice je teda kompletně nová. Nový kontakty, jak už jsem ukazoval v minulém videu, tady je střížka na kontakty. Když potom někdo nemá externí střížku ještě velkou, tak se tam klapne jenom takováhle krytka kontaktů, ať na ně vyloženě neprší, nesvítí slunce. Takže tady máme kabel k trafostanici, k napájení. A tohle máme kabel, který u Luba 2 sloužil k připojení
RTK stanice externí. Tady externí RTK stanici nemáme, takže tohle bude prostě kabel, který nás zatím nebude zajímat a uvidíme, s čím potom přijdou. Jestli se tam bude dát dokoupit vlastně RTK stanice externí a sekačka bude fungovat nebo pracovat s tím RTK, tak jako tomu bylo u Luba 2, že nebude potřeba toho 4G připojení. Já si to takhle vytáhnu, nebo respektive můžu si celou tu krabici dát bokem a hodíme si sem ještě samotnou sekačku. Takže tady jsem si připravil šroubovák a šroubky na nárazník. Vytáhnu si konektor z přední části sekačky. Tak, cvaknu si to do nárazníku a teď zacvaknu samotný nárazník, až to lupne. Tak. Těma šroubama se vlastně zajistí to, aby jsme nemohli zmáčknout tady tu pojistku na boku, co je, a nárazník nám nevyskočil ze sekačky ven. Takže si tam hodíme tady ty šroubky. Teď se mi to určitě nepovede, když to natáčíme, jak se znám. Tak, nárazník tam máme. Sekačku si můžeme otočit a namontovat boční nárazníky. Tak, přihodí se šroubovák a musíte zatlačit, protlačit takovou pojistku, která drží ten šroubek, aby nevypadl, jinak se vám nechytne závit. To jsem předtím si říkal, co je, že jsem to furt nemohl vlastně chytnout a musí se trošičku ten prvotní ten zatlačit. Tam je taková silonová podložka, která ten šroubek jako samo o sobě nepustí dolů, takže přitom, než to chytnete, to chce trošku potlačit. Tak já to tady střihnu a hodím tam ten druhý nárazník, ať to není dlouhý. Sekačku máme kompletně poskládanou. Nově tam chodí s takovýmhle krytem nožů, aby tam nějakým způsobem nelítaly ty nožíky. Je to teda úplně z brusu nová Luba 3, já jsem z ní unešenej osobně. Jak ta sekačka vypadá, jak je propracovaná, prostě to je něco pro chlapy, kdo fakt jako miluje prostě technologie, trošku prostě zabývá se tím, rád si v dílně šroubí, prostě tohle, tak to je oproti konkurenci, prostě je to fakt kus masa, kus techniky, prostě pořádná sekačka těžká, která fakt jako zvládne terén, nemá v podstatě s ničím problém. Za mě jednoznačně Luba 3. Zakoupená u nás je jistota. Díky tomu teda, že já tady mám dneska pomocníka, tak si můžeme ukázat i, jak fungují vlastně ty přední omnikola. Jsou to fakt kola o průměru 17 cm, jo? Já mám ruku teda docela velkou a to jsou prostě kola, to se nedá s konkurencí srovnat. Jako opravdu ta dostupnost v terénu té sekačce i na pozemcích, které jsou nějakým stylem, neříkám úplně pole nebo tohle, ale nějaký jako neudržovaný, kde máte prostě sem tam nějaký výmol nebo něco a klasický robotický sekačky se vám tam zaškobrtnou, zaseknou, prostě, jo, proklouzne jim kolo, zapauzují se, nejedou, tak tohle prostě, to jede furt, to je nezmar. Ty přední omnikola vlastně fungují tím způsobem, že sekačka se otáčí smykově, jelikož má tu přední nápravu tvrdou a vlastně dokáže se díky tomu otočit na fleku. Jo, takhle prostě to pracuje na těch předních válečkách a ta sekačka díky tomu se vám takhle otáčí, aniž by dělala nějaký díry do trávníku. Jo, prostě. Takže opravdu to dokáže jezdit, i když je to taková obrovská čtyřkolová bestie, tak to dokáže opravdu hodně. Tady si můžeme ukázat, jaký tam máme zhruba výkyv té nápravy. Na jedné straně udělá až nějakých 5 cm, jo, takže ta sekačka bez problémů může prostě pracovat v nějakém terénu a stále má trakci všech čtyř kol. Takže nová Luba 3 v kombinaci lidar, kamera, net RTK, který teda musím ještě říct jednu poznámku ve videu, minule jsem to nezmínil, co mám novou informaci, ještě teda úplně to nemáme kompletní, ale to iNavi net RTK nám vlastně bude fungovat 3 roky zdarma, potom nám vyprší platnost té 4G karty a musíme si dokoupit data zhruba za nějakých 50 € ročně.
Ale sekačka jako taková vám bude fungovat i bez NetRTK, ona funguje primárně pomocí lidaru a kamery. To NetRTK je pouze pro zpřesňování na velké zahrady, kde nejsou překážky, kde ta sekačka potřebuje se nějakým stylem trošku spolohovat pomocí toho RTK. Takže kdo má zahradu, kde to nebude potřeba, tak si ani ty data dokupovat nemusí. Je to v podstatě pro vzdálené připojení nějaké a tady tyhle věci. Může místo těch dat použít Wi-Fi, jo? Ale ta Wi-Fi je dobrá na to, abyste se vzdáleně k sekačce připojovali, pouštěli ji, dali jí pokyn, ať jede domů, nebo se dívali na kameru, co právě dělá, sledovali tu aplikaci, ale nedoporučuje se používat Wi-Fi pro přenos RTK, pro stahování dat toho RTK, protože Wi-Fi je oproti tomu 4G nestabilní a mohlo by tam docházet k nějakým výpadkům. Takže kdo na zahradě, nebo kde ta sekačka bude, u koho bude hodně využívat ten net RTK, tak prostě 50 € ročně po 3 letech. Jinak ta sekačka funguje primárně, jak říkám, tady na tom předku 360 lidar kamera. Asi bych to zkrátil, není moc o čem, nějaký jakoby bližší informace o té sekačce, že tam jsou nový vylepšený kontakty, jinačí úhel nožů, kotoučů, blatníky, tady ty věci, všechno jsem to zmiňoval v tom videu předtím, takže se na něj podívejte a my se tady ještě chvilku pokocháme prostě tím skvostem novým a rozhodně doporučuji, kdo přemýšlí o robotické sekačce, za mě nejlepší, nejmodernější, prostě fakt jako nabušený stroj za ty peníze, který bude dělat u vás doma jenom radost. Takže nabíhejte k nám na stránky, koukněte, pokud se vám video líbilo, budu rád za nějaký komentář, zpětnou vazbu. Co by vás zajímalo, rád vám to zodpovím. Určitě dejte odebírat náš kanál, protože mám v plánu, hnedka, jak říkám, se zlepší počasí, tak tuhle sekačku vzít do akce, ukázat vám, co to umí, co to vyjede, kam se dostane. Řekneme si tam i potom detailně, jak funguje to NetRTK, vlastně pro ty, kdo vůbec neví, tak funguje to vlastně tak, že sekačka tady odsud zezadu sbírá vlastně nějaký údaje, satelity lidově řečeno, a musí se s něčím doplňovat. Jo? Doplňovala se doteďka s externí anténou, kterou jsme montovali někde na střechu. Nová Luba 3 už to nemusí mít nikde namontovaný tu anténu a doplňuje se právě s internetem, kde ty data porovnává a pomocí toho se ta sekačka zpřesňuje a pohybuje. K tomu si potom řekneme víc teda přímo v terénu. Já už se fakt jako nesmírně těším, až tu novou Lubu 3 vyzkouším. Tyhle videa točím převážně pro naše zákazníky, převážně pro lidi, kteří se rozhodují, jakou robotickou sekačku koupit. Dávám ty recenze opravdu tak, jak jsou, prostě není to nic, že bych něco říkal jinak. Když se mě na cokoliv zeptáte, potom napíšete mi mail, zavoláte mi, řeknu vám prostě na rovinu, jak ty věci jsou, jak to chodí, jak to nechodí. Nemám s tím problém, opravdu prodávám to tak, že ta firma je prostě naše malá rodinná firma, která tady funguje na tom, že máme spokojený zákazníky, nefunguje na tom, že prodáváme miliony kusů, prostě, jo, takže snažíme se to dělat tak, aby ti lidi byli spokojení, aby se k nám vraceli, aby se měli na koho obrátit. Proto bych pro ty naše zákazníky hlavně, nebo pro všechny, ale převážně pro naše zákazníky, chtěl udělat podrobný návod, jak vlastně tady těch videí bude víc, jak si tu sekačku vybalí, zkompletujou, protože opravdu to zvládne každý si tu sekačku nainstalovat doma. Zvládne to starší člověk, zvládne to mladší člověk, zvládne to prostě každý, kdo má chytrý telefon, zvládne to paní, babička, prostě budete chtít tu sekačku dát jako dárek rodičům, prostě, kteří chcete jim ušetřit práci, tak o té sekačce třeba moc nevíte, tak se kouknete k nám na to video a pomůže vám to vlastně krok za krokem tu sekačku namapovat, nainstalovat, zprovoznit, poskládat. Takže určitě si v tom dalším videu ukážeme i, jak si tu sekačku přidat do aplikace, jak ji udělat základní kroky, kde najdete prostě informace o tom, kolik ta sekačka má naběhaný, kolik kilometrů už vám naběhala, jak často se nabíjela. Jo, jsou tam veškeré tady ty údaje, dají se zjistit. Doporučím vám tam nějaké mapování, třeba jak často sekat, jak si tu zahradu rozzónovat. Uděláme si prostě nějaké porovnání, jelikož už těch instalací máme opravdu stovky, tak vám k tomu dokážu říct něco blíž. Rozhodně teda doporučuji odebírat a v tom dalším videu vám to zkusím zase podrobně nastínit jakoby dál.
když si tu sekačku zakoupíte u nás, tak tady tímhle videem, nebo těmahle videama dostanete i takový balíček, který takovou velkou podporu prostě, jo, když nebudete vědět, tak buď kouknete na video, nebo napíšete, zavoláte. Takže my si tu sekačku vlastně úplně postupně od A až do Z prostě společně vybalíme, zkompletujeme, řekneme si o tom, nainstalujeme a vytvoříme si tam úkoly a potom už vlastně si jenom otevřeme na zahradě víno, pivo a budeme se dívat, jak nám krásně seče a vylepšuje nám naši krásnou zahradu.